Úspěšná a oceňovaná česká umělkyně Kateřina Šedá dnes ve Skautském institutu na téma odvaha a boj proti strachu. Vítej. Ahoj. Kde všude po světě už jsi pracovala a na čem? No tak těch míst bylo určitě hodně, ale já moc jakoby nepřemýšlím o tom, kde to je geograficky. Já spíš přemýšlím o tom, o nějakém překonání hranic, nějakého chování. Takže pro mě to zahraničí je vždycky právě za hranicema toho chování. Není to moc jako v Rakousku, v Holandsku. To já vlastně tak moc nepřemýšlím. Tvoje projekty ale mají všechny, dá se říct, jednu společnou myšlenku, a to je, že se snažíš spojovat lidi. Proč to děláš? No myslím, že těch důvodů je určitě hodně. Jedním z nich je vlastně můj strach ze samoty. To je určitě jedna věc, která mě jako definuje nějak od dětství. Ale určitě taky proto, že mám pocit, že vidím věci, které jiní lidi nevidí a můžou pomoct k tomu, aby se lidi, potkali lidi, kteří se normálně nemají možnost potkat. Tak vlastně té schopnosti, kterou jsem objevila, nějak využívám. Ty k tomu říkáš, že dáváš lidem možnost se setkávat netradičně. Co to netradičně znamená? Netradičně znamená, že vybírám věci, které ty lidi obecně nespojují. To znamená, že jim nejsou blízký ani často příjemný. Obvykle se lidi spojují na základě něčeho, co mají rádi. Přátel, koníčku, něčeho, co je spojuje. Já většinou hledám něco, co si mezi sebe postavili, jako třeba plot, nebo jim je to naopak úplně odporný, nebo vlastně vůbec nechtějí být s tím spojovaný. A já se snažím tu věc vlastně tak uchopit, aby to spojilo nejenom netradičně, ale i lidi, kteří by to normálně za normální okolnosti nespojilo. Vlastně nic podobného jsem předtím nikde neviděla a přišlo mi, že to funguje. Tak vlastně tohle metodou pracuju. Můžeš dát nějaké příklady, jak se ti podařilo lidi spojit? Tak jakoby, když jsem mluvila o těch plotech, tak aby jsme byli takhle konkrétní na jedné starší věci, kdy jsem prostě v Líšni, kde bydlím, si všimla toho, že vlastně ploty se zvedly do výšky a nikoho po cestě, když domů nevidím, tak jsem se rozhodla, že lidi spojím na základě těch plotů, které je paradoxně vlastně rozdělují. No a první část toho projektu byla v Berlíně, kde jsem postavila kopie 10 plotů a přemluvila jsem ty sousedy, aby tam se mnou jeli a společně ty ploty přelezly. A podobnou věc jsem pak udělala v Líšni, kdy jsem 160 sousedů přemluvila, aby v jeden den stáli u svých plotů a čekali na mě a čekali s nějakou věcí, skrz kterou já bych mohla ty ploty přelézt. Takže vlastně 160 sousedů čekali u svých plotů, museli spolu komunikovat o tom, co vlastně k těm plotům dají. A já, když jsem je přilízala, tak jsem vlastně viděla nejenom jí, ale oni sebe navzájem. Když to takhle řeknu ve zkratce. A zní to vlastně jako blbost. Ale podle mě to je jako do zásadní věc a některé ty ploty skutečně zbořily, jak fyzicky, tak tím, že spolu daleko komunikují, nebo spolu někam jedou, nebo se spolu baví. A nedávno si dělala ještě takový zajímavý projekt na Lofotech. O čem to bylo v Norsku? V Norsku to byla věc, která reagovala vlastně na turismus na těch lofotenských ostrovech. A já jsem se snažila využít tu platformu Airbnb, která vlastně je kritizovaná na tom místě, protože většina toho ostrova je poloprázdná, ty místí to pronajímají turistům. A já jsem se rozhodla, jsem si koupila karavan a ten jsem právě jakoby inzerovala způsobem, že v něm nabízím ubytování zdarma. A ty turisti, kteří se tam vlastně ubytují, tak budou platit nějakým pozitivním gestem v té lokalitě. A s místníma jsme se sbírali vlastně seznam věcí, které potřebují, od nějakých čištění oceánu až po masírování ruku seniorům. A vlastně ty turisti si vždycky mohli vybrat, kterou z těch věcí chtějí dělat, za kterou chtějí platit, aby mohli vlastně v tom místě zůstat. A myslím, že to byla jedna z mála věcí, která nebyla kritizovaná v mé tvorbě, protože jinak vždycky dostanu za to docela dost kritiky, tak tohle byla snad jediná, kterou vlastně i ti místní, i ty turisti odjížděli spokojeni všichni, což je pro mě bylo zarážející po těch 20 letech práce, že můžu uspokojit obě strany stejně. Máš pocit, že se lidi navzájem sebe bojí? No, myslím, nevím, jestli se bojí myslím si, že lidi se bojí sami sebe spíš, jakoby svých jakoby vlastních pocitů, toho, jak budou vypadat před ostatníma, toho, aby obstáli ve společnosti před rodičama, že to je jako větší strach, než strach z někoho jiného. Já narážím i na to, jestli se dá říct, že bych v těch tvých projektech byl jakýsi bod zlomu. To znamená moment, kdy ty lidi dokážou překonat nějaké zábrany, strach, ostych, obavy z ostatních a udělat ten krok směrem k tomu sousedovi. Mm-hmm. No já myslím, že to je v okamžiku, kdy vidí tváři v tváři, já se překonávám taky.
to se mi jako stalo jako nejčastěji, kdy proti mě stál nějaký soused a prostě mě přesvědčivě vysvětloval, že to nesmysl a že prostě to vůbec nechápe. A já jsem mu prostě pokorně v klidu to vysvětlovala. A on se pak naštvaně sebral a odešel a za půl hodiny se vrátil a na celé té věci se podílel. Jo, takže myslím, že jakoby ten nějaký odva, nebo ta míra toho jakoby vzájemného jakoby překračování, když se potká, tak dokáže mít vlastně jako léčebný účinky, jako z mých zkušeností. Je to různé, když pracuješ na vesnici a ve městech? Ne, já myslím, že to je úplně jedno a je úplně jedno, jestli pracuji v Česku nebo v zahraničí. Oni jsou sice nějaký principy, které se liší, ale jakoby určitý věci jsou na všech místech stejný, jako ve vztahu jako k těm lidem a k tomu, jak ty lidi přemýšlí sami o sobě. Dá se z té tvojí práce a zkušeností vyvodit nějaké pravidla pro dobrou komunikaci? No to úplně nevím. Určitě jakoby nějaký pravidlo, kterým asi nikoho nepřekvapím, je, že má člověk být slušný. To je to jakoby, já se vlastně setkávám s hodně velkou mírou agrese a urážek a je to pro mě čím dál vlastně těžší si říct prostě nějakou jako sama pro sebe, ať do háje, nebudu se tady vůbec to. Ale já se vlastně pokaždý v každé té komunikaci snažím vlastně potlačit a nepřemýšlet o sobě. Úplně na sebe zapomenout a říct si, nejde o mě, jde o něco, jako co mě převyšuje a nebudu prostě vůbec sebe řešit. Takže musím jakoby, vlastně ta míra toho zapomnění sama na sebe je podle mě věc, která lidi motivuje k lepší komunikaci. Jo, lidi pořád řeší sami sebe, hrozně se prožívají, já tomu říkám. Jo, zároveň samozřejmě to ovlivňuje jakoby i jiný věci, ale pro mě tohle je jedna z těch způsobů k tomu, nebo jedna z těch věcí, jak líp komunikovat jako s lidma. Jo, že nebudu příliš řešit sám sebe svoje jakoby pocity. Je v tom nějaká možná schopnost naslouchat, ale to upozadění a schopnost být šedá je podle mě vlastně to, co pomáhá těm věcem. Ty jsi k tomuhle jednou řekla, že si připadáš jako, že jsi pro lidi trošku hromosvod. Je to tak, a myslíš si, že lidi potřebují nějaký hromosvod? Nevím úplně, jestli potřebují. Já samozřejmě si to úplně neužívám, se přiznám, když přijdu na nějaké místo a jakoby ty negativní emoce po mně tečou. Já mám nějaké jako svoje, takže úplně neříkám, že to jako vyhledávám. Na druhou stranu, ona potom vždycky přijde odměna. Jo, a ta jakoby většinou kompenzuje tyhle ty jakoby pocity. Takže potom ta míra toho uspokojení je větší. Čím větší je negace, tím větší je míra uspokojení, když se to podaří. To spolu jako dost souvisí. Myslíš si, že jsou lidé v Česku nespokojení se svým životem? No to je těžký odpovědět. Oni jsou lidi jako všude nespokojení do určité míry se svým životem. Když prostě... I když jdu do Silicon Valley a bavím se tam s lidmi, tak oni, když se dostaneme za tu hranici toho, že everything is perfect a to, že všechno mají, tak stejně jakoby se tam ocitne strach, co když jejich děti tohle už mít nebudou. Stejně to tam jako je, ale člověk musí jít v těch vrstvách hlouběji. Jo? Je vždycky důležitý, v jaké vrstvě to je, ale myslím si, že je to podobný. Takže se dá říct, že jakési obavy nebo až strach prostupuje všechny sociální vrstvy a všechny místa světa, že se v tomhle úplně nelišíme jako lidi. No, jakoby mě vlastně překvapuje i v té mojí jakoby profesi, že já teďka to, já tomu nemám ráda to pojmenovávání toho sociálního umění, ale mě vlastně jako fascinuje, že tolik lidí se zaměřuje na bezdomovce, uprchlíky a na tyhle slabší skupiny a vlastně s bohatýma lidma nikdo nepracuje. Je to asi vlastně jako jediný auto, nebo já nevím, asi nějaký jsou, ale většinu a pracují v metodou, že je vlastně buď uráží, nebo vlastně se snaží zjistit, kde vzali majetek. Já se vlastně nenacházím příliš věcí, které se zabývají touhle skupinou, nějakou zajímavou metodou a snaží se fakt přijít na to, co to je jako za lidi a jak jim pomoct, proč by chudák šel pomáhat bohatýmu. To je úplně absurdní. A vlastně, když jsem byla v tom Silicon Valley, nebo i vlastně v Maďarsku, kde jsem pracovala s takovou skupinou, tak jsem zjistila, že jsou úplně normální lidi. A naopak, v okamžiku, kdy člověk dokáže k něčemu přesvědčit nebo získat, tak oni mají daleko větší schopnost potom tu společnost ovlivňovat. Ať už penězama, nebo něčím dalším. Takže pro mě je tohle takový úplně neprobádaný území, který více mě z mých zkušeností nikoho nezajímá. Často se lidi taky odkazují na to, že vlastně k sobě nikdo nepustí. Ale já myslím, že to spíš vymluvá, než jakoby, že by to byla pravda. Trvá to díl se k ním dostat, k těmhle lidem, ale myslím si, že ten efekt může být daleko větší, než pracovat jenom s jedním člověkem na ulici. Myslím, že oni můžou změnit daleko víc věcí. Existují chvíle, kdy je se svým životem nespokojená i Katka Šedá?
Já jsem spokojená pořád. Já si myslím, že to je jakoby zároveň motivace pro mou práci. Pro mého manžela je to podle mě frustrující, protože on mě říká, že mě nikdy nic neuspokojí, což samozřejmě já uznávám, že je pravda, že to je demotivující, ale prostě já taková jsem, no. Já prostě nejsem spokojená s ničím, ale jsem spokojená s ním. Ale a mám rád, jsem spokojená se svýma dětmi, aby to nevyznělo tak blbě, ale já mám pořád pocit, že to může být lepší, že jsem jako jsem, že jsem to mohla udělat líp. Je to jako věc, která jako by mě definuje, myslím. Tam se i proto, že vždycky působíš hodně sebejistě, rázně, autenticky a rozhodně. Zažíváš i nějaké momenty nejistoty, pochyb, obav? Mm-hmm. No tak já myslím, že vlastně každá ta moje věc vychází právě z těch nejistot. Z toho jako vlastně, že je to opravdu jako takhle? Je to tak, jak jako ta společnost si myslí, že to je? Já vlastně těma věcma kladu nějaké otázky, kterýma se snažím odpovědět i sama sobě, pokud mluvím teďka o té práci. Potom v tom soukromém životě je to určitě ta moje rodina. To je pro mě jako dost zásadní věc. To, že nestihnu s těma svýma rodičima udělat něco, než oni umřou. To je pro mě hrozně důležitý, abych s každým z nich stihla udělat, klidně to řeknu, drze svou věc, protože to je to, co pro mě jako zůstává vlastně. Že nestihnu prostě strávit dostatek času se svýma dětma, nebo že mě opustí jako manžel. To jsou prostě věci, kterými se jako zabývám. Nebo jestli jsem dostatečně dobrá manželka ve smyslu, že mě skutečně pustí k sobě a já vlastně se dozvím, co ho skutečně jako trápí. Mně to přijde vlastně úplně neprobádaný věc. Já myslím si, že i když se říká, že se pitvají mrtvoli, tak já mám jako tendenci jako tyhle věci pitvat, ptát se jako si jsou spokojený s tím a mám pocit, že lidi se k sobě moc nepouštějí, že to je takový jako tabu v hodně rodinách. Vlastně o hodně věcí nemluvit, vlastně to prostředí tím moc nezasírat s prominutím, jo, se sobě vlastně vyhýbat. A vždycky, když dělám nějakou věc v rámci naší rodiny, tak je to vždycky buď nejbolestivější, nebo mě to nejdýl trvá, nebo je tam největší problém. Vždycky, když to porovnávám s nějakýma věcma ve veřejném prostoru, tak je to vodost nějak něčem intenzivnější. No. Musím jako, tady mi to víc práce. Je to jako náročnější. A jak ty se svým strachem nebo se svýma obavama pracuješ? No určitě jako s tím pracuju, takže se vždycky k tomu snažím přistoupit jinak, než znám. Z výchovy nebo z nějakých zkušení. To je můj takový celoživotní odboj proti mé výchově, výchově mých rodičů. Ty jsem většinou osvědčila. Teď to tady bude pak ignorant, ale že když nikoho neposlouchám, tak většinou se mi podaří docílit něčeho, co má pro mě nějaký jako smysl. Já nevím moc, jak bych to popsala jako přesněji, ale vlastně ty nejlepší věci, které se mi podařily udělat, tak vždycky byly proto, protože jsem nikoho na té cestě jako neposlouchala. Já jsem jako vyslechla, ale přitom, jakoby, co mám vlastně udělat, jsem je potom všechny ignorovala. Všechny na všechny jsem zapomněla. Tak to je pro mě hrozně těžký v té rodině, že vlastně jako ignorovat. Ale musím to tak jako dělat. No. Je to těžký. My s mým manželem se i dohadujeme o výchově dětí. Co mu připadá, že úplně špatně, tak mně prostě připadá, že to k něčemu může být. A nejsme vůbec schopni se shodnout. Vůbec máme úplně vlastně dva blízký lidi, vidí úplně rozdílně to, jak formovat jakoby malého člověka. Je to vlastně hrozně zajímavé. Mně to přijde, že by to k něčemu mohlo být, tomu to přijde úplně celý špatně. Jo, a nejsme schopni se vůbec na tom domluvit. A tím, že já se zabývám určitým způsobem výchovou té společnosti, tak ve mně každá jako věc může k něčemu být. Můj manžel je přesvědčený o tom, že takhle není u dětí, že ty potřebují pevné hranice a v těch se hýbou. A já si to nemyslím. No. A nechci prostě být v kategorii špatně dobře. Jo, takže je to jedno jako z velkých témat. Ta výchova obecně. Jak dětí, tak té společnosti. Myslíš, že to vnímají i vaše děti? Že se nezhodnete? Vnímají, no. Bohužel. Bohužel a možná Bohu dík, no. Samozřejmě se dohadujeme i před něma a využívají toho. Že, protože vlastně ty rodiče v tom nejlepším slova se mají být jednotní. To nám řekli různí odborníci, že musíme být jednotní a držet spolu a nesmíme se dohadovat před něma. A to my jako úplně nezvládáme, no. Já mám pocit, že... Protože se vlastně jako trochu vidím sebe v těch dětech a říkám si tohle, když se mě stalo jako malým dítě, tak jsem to úplně nesnášela. Takže se snažím tomu jako vyvihnout. A mýho Davida, který je úplně opačná osobnost, tak to prostě ovlivnilo zase opačně. Takže prostě o tom jako diskutujeme dlouho. Vůbec bychom neměli diskutovat, měli bychom to prostě těm dětem říct. O tom jako diskutujeme. No. Ale myslím si, že nejsem sama. Myslím si, že problémy s výchovou má skoro každá rodina. Ale je to vlastně hrozně zajímavý téma. Že lidem se najednou v určitým období života narodí děti a myslí, že automaticky jako nějak dobře vychovají. A teď najednou se ukazuje,
že před tebou je jako nějaký malý člověk a ty máš nějak formovat a nevíš vlastně moc co s ním, no. On má nějaký dispozice k něčemu zas ne, teď si do něho projektuješ sebe. Je to prostě jedna z nejtěžších jako věcí, kterou mně připadá, že člověk má co úkol. Ty se díky těm svým projektům setkala se spoustou lidí z celého světa. Dokázala jsi najít nějakou inspiraci v různých vlastnostech různých národů po světě, kterou třeba použiješ i do své osobní definice odvahy? No, to je jako složitý, no, protože já jsem byla natolik jako místech, se snažím jakoby si vzpomenout, co bych mohla využít. Určitě jakoby v Americe ta věc, která je jako často skloňovaná, že lidi prostě jsou pozitivní v tomu jako kontaktu, a řadou lidí jako kritizovaná, že to je jenom jako vlastně povrchní, že je lepší být autentický a vlastně přiznávat svoje problémy, tak mně se tohle naopak jako líbí. Já myslím, že to je jako dobrý, jako by se překonávat vlastně. Je to určitá míra překonání se. I přesto, že mi to vlastně celý štve, mám hrozně problémů, tak prostě jako vlastně se snažím být pozitivní. Mně se tohle vlastně dost líbí a nepovažuji to za přetvářku, považuji to právě za nějakou míru překonání sebe. Jo, když jsem vybrala jenom takový jakoby jednopovrchní téma. Myslím si, že to v české společnosti dost chybí. Ukázal někdo v tvých projektech úplně mimořádnou odvahu? Že tě třeba překvapil, na začátku byl proti a nakonec se ukázalo, že to je největší hrdina? No já myslím, že to definuje vlastně každý z těch mých projektů. V každém mém projektu jsou většinou na začátku všichni proti, ale vždycky tam nějaký, který je nejvíc proti. Ten znamená, že prudí přesvědčuje ostatní, aby se toho neúčastnili. Většinou jako s ním svádím boj i o banalitách, že prostě vytýkám i nesmysly. A tenhle ten člověk, když se změní, a většinou se v 90% změní, tak se pak stane největším nadšencem. Najednou mi píše, volá, jak by mohl pomoct. Ideálně se chce po skončení akce podílet na další, chce mě pomáhat. A my už to teďka s mým současným manželem mám tak vytipovaný, že když na nějaké schůzi, na nějaké vesnici je nějaký jakoby nasraný typ, který tam buší do země, tak si říkám, že to bude asi on. A opravdu se to jako stane. Máš mezi těmi svými projekty, kterých bylo fakt hodně, nějaký svůj oblíbený? Nebo se to nedá vůbec říct, že je některý lepší a některý horší? Ono je to jakoby těžký, protože ta oblíbenost je těžká kategorie, protože já se vždycky zaměřuji na nějaký jako téma a čím více tomu tématu přiblížím, tím je ta věc pro mě jako silnější. Hranice oblíbenosti je pro mě hrozně neurčitá. Já nevím, co to jako je, jestli to věc, kterou si jako pročítám, nebo na ní často myslím. Já vlastně nevím, co si po tím představit. Jo. Jakoby já spíš uvažuji v jiných kategoriích o těch věcech. Jo. Jestli je to jako silný, jestli mě to třeba nějak ovlivní, nebo na to chci rychle zapomenout, což neznamená, že to je špatně. Ale ta míra té oblíbenosti, já moc neumím s tím zacházet, s tím tématem, s tímhletím, to nevím. Máš pocit, že to jsou úspěšné projekty? No, myslím si, že problém je, co se týče slova úspěšnost, že lidi často zaměňují to, co si ten autor jakoby předsevzal a jestli to naplnil nebo ne. Oni často lidi do toho projektují svoje představy o té věci samotné, jo? Že já udělám Brnox, průvodce brněnským Bronxem a mým cílem je, aby komunita, nebo lidi, kteří chodí kolem Cejlu, aby to místo lidi poznali a jsou kritizovaná za to, že jsem nevyřešila romskou otázku. Na to já jsem jako neřešila. Jo, takže v rámci mýho tématu mně připadá, že se mi to v hodně případech daří. To, co si jakoby dám za úkol. Ale když mě samozřejmě poměřuje s tím, jestli jsem letěla do vesmíru, tak naletěla. No. Vyplatí se být umělcem, umělkyní? To nevím, já nejsem umělec. Umělkyně? Nevím. Nedokážu na to odpovědět. Jestli se to vyplatí, nevím. Myslím, že se vyplatí být sám sebou. Myslím si, že se vyplatí hledat to, co za tebe nikdo jiný neudělá. Nehledat náhradní řešení, ale i kdyby to tvoje povolání mělo být to jenom, že jsi dobrá matka, tak prostě bejt tohle. No. Prostě hledat to, co nikdo na tebe neudělal. Na závěr je něco, co by si poradila lidem, kdyby chtěli dělat podobnou věc jako ty? Jak spojovat lidi? Jako co k tomu potřebují? Nebo jakým způsobem? Jak by mohli sami sebe překonat třeba svůj ostych, obavy, že to neumí? Nebo že by to nemuselo, no. Že by to nemuselo být. Že by to nemuselo být. Že by to nemuselo být úspěšný. Prostě když si představím mladou holku, mladého kluka, který se inspiruje tím, co děláš, jak by to mohli dělat?
sami za sebe? Musí najít úplně sami svoji vlastní cestu, jako Kateřina Šida? Nebo je něco, co by si dokázal poradit? Tomu se vyhněte, tomu se věnujte, protože prostě se to vyplatí. No určitě jakoby musí věřit sami sobě a tomu, co dělají. Nesmí to jakoby moc pochybňovat během té jakoby cesty. Potom musí být vytrvalý. To je jedna jako ze základních vlastností, která podle mě nejmladší generaci jako zásadně chybí. Já se s tím setkávám u svých jako dětí. U ničeho moc dlouho nevydrží, mají pocit, že potřebují rychle uspokojený, naplnění. A vlastně vztahy trochu mají pocit, mám pocit, střídají jako spotřební zboží. A ta vytrvalost je jedna z věcí, která podle mě pro tu mou práci pro mě samotnou charakteristická. Mě se často někdo ptá, no a kolik věcí se vám nepovedlo a tak. Já říkám, žádná. A to není proto, že by byl dobrý, ale já to jako nevzdávám. Když to prostě nejde, tam budu 5 let chodit. Protože mě vlastně zajímá, proč mi to jako nejde. To si myslím, že je úplně jako nejdůležitější vlastnost v okamžiku, kdy ti o něco jde, že u toho jakoby vydržíš. Jako ve sňatku na celý život. Kateřina Šedá na Staromáku, děkujeme. Děkuji za pozvání.